Já bych začal ne u tebe, Ivo, já bych začal u tebe. Chtěl jsem se zeptat, protože vlastně ty texty si vybírala a dávala dohromady, tak mě by zajímalo, jestli by si mohl říct zaprvé, jak dlouho ta příprava probíhala, plus jestli jsou tam všechny články od Jáchyma, nebo jestli tam nějaký výběr těch textů. Já se to vemu do ruky na pomoc, kdybych nějak zavdhával. Ta příprava trvala rok a něco, úplně od začátku až doteď, ale to bývá asi obvyklý u těchto knih, to tempo bylo nestejné, takže do Tuýho začalo jít až letos vlastně, že jo, někdy na jaře. Ale myslím, že jsme panu nakladateli zase tak moc na nervy neblinkali, to bylo v mezích. Ale jelikož ta kniha je hodně obsáhlá, má 600 stran, tak to samozřejmě nějaký čas zabralo. Je to výbor z publicistických textů Jáchyma Topola, samozřejmě, že tam není úplně všechno, až řeknu to číslo, ke kterému se posléze asi podrobněji vyjádří Pavel Nevyhoštěný, autor bibliografie, tak pochopíte, že tam všechno být nemůže. Je součástí té knihy je kompletní bibliografie publicistických textů Jáchyma Topola od samizdatových časů až do dneška. Tam je úplně všechno a to úplně všechno je nějakých plus minus 450 položek. Tak jaký rozdíl ty vnímáš mezi svým psaním knih a s psaním jako novinářských textů? Úplně obrovské, kde za tu knihu vlastně si ručím za každý slovo, za každý písmeno. Když jdu do novin nebo do časopisu, což u mě je základ ten respekt zde zmiňovaný, nebo ty Lidovky, tak tam přistupuju na to, že jsem součást té redakce. A ze začátku to pro mě jako pro divokého básníka z podzemí bylo takový tvrdý, že tam prostě najednou mi někdo dal jiný název, že jo. Já jsem přišel, tam Jarda Spurný říkal, tohle tam být nemůže, napiš Perex. Já jsem říkal, co to je Perex, on neví, co to Perex. Pak jsem se zase jako naučil, ale nebo je tady jedna reportáž, kterou ty si říkal, že taky máš v oblibě Zabitý idol Václav Švéda. Tak třeba ten titulek je redakční, jo, ale to je normální. A já si myslím, že mě to psychicky vlastně jako pomohlo. Že mě to pomohlo z takový té pozice toho básníka, toho, který chodí někde po lese zasažen běsy a chrlí prostě nějaký ty svý egoistický texty, na které jsem se dostal do těch part fungujících lidí. A zjistil jsem, že ty mý slova taky třeba nejsou zlatý. Jo? A že prostě na tom textu musím strašně pracovat. Ale ještě mě zajímalo, ty máš, je to vlastně zmiňované v té knize, ale každý autor, jako a tím i novinář, tak má samozřejmě nějaká témata, kterým se věnuje radši. Tak jaká jsou tvoje témata, jako by novinářská, kterým ty si věnoval rád větší pozornost? Já v tom respektu jsem byl šťastný, protože jsem vedl vyčerpávající teda život reportéra. A vlastně ten respekt mi umožnil cestovat po celých Čechách, jako že tu jsme vyrazili s fotografem na medvědy, psát reportáž o medvědech na Slovensku, tu jsem vyrazil do nějaký fabriky na Labi, kde otrávili ryby a prostě mě tohleto fascinovalo. Ale je to strašně namáhavý, to můžu říct zpětně, že ještě ten respekt, my nám všichni jsme jako tam dělali hrozně moc, protože nás bylo, myslím, málo a já jsem měl tu reportáž na tý jste 3 dny a pak máte dva dny na to napsat a to bylo strašlivý, jo? Takže jsem obdivoval všechny, kteří tam byli dlouhý roky a vždycky jsem to vydržel já třeba 2 roky, 3 roky, pak jsem odešel, pak jsem se vrátil. A ještě řeknu jednu věc, když se moc rozkecám, tak mě zastav. Zásadní rozdíl mezi respektem třeba a Lidovkama bylo, že v tom respektu opravdu tvrdě pracovali editoři. Já měl asi 3, Marek Švehla, pak Kontra, Lamper, že jo, různě, každý byl jiný, ale v podstatě ty texty člověk dělal s nima. Jo, to znamená, že text se vracel 5x, 10x, 2x. Když to v Lidovkách jsem zažil takovou strašnou hrůzu, že jsem tam něco napsal, peněz to ani nečet a už to tam jelo, už to tam šlo. A
pak jsem šel na poradu, kde byl tady šéf redaktor Balšínek, tam jsem taky čuměl, že když někdo nepřišel na poradu, tak mu dostal pokutu třeba 5 000, jo, na to jsme v respektu si nehráli. Jednou jsem dostal 2 000, ale to byla ta tvoje lahé vodky, jako to ti neodpustím. A chci říct, že v Lidovkách za to jakoby ručil sám. A pak teda na té redakční poradě, když jsem něco blbě, jsem si to vyžral. Když to v respektu, ta práce byla jakoby editorská. To byl pro mě velký rozdíl. Jak my jsme byli nahoře, tak ty jsi zmiňoval, že protože jako jsi začínal s tou novinařinou vlastně v tom Dizentu, Samizdatu, Revolveri a tak dále. A ty si docela zajímavě nahoře popisoval, jak jste vnímali vlastně tu roli novináře. Jsi mluvil trochu o tom romantismu. Aha, tak jestli bys to mohl trochu popsat, protože přeci jenom jako v té době ta novinařina vypadá úplně jinak. Tohle je ta zvláštní věc, že mě několikrát se stalo během té novinářské kariéry, že někdo, jako třeba umělec, jako byl zděšen tím, že já jsem i ten novinář, jako to chci, jako kdyby někdo ten umělec se těma novinama umazal, jo, ale já právě jsem začínal s tou novinařinou Samizdatovou a i když se podobně jako by všichni tady asi děsí patosu, jo, a jsme ty groteskní a jsme ty ironici, nedokážeme moc jako hovořit pateticky, tak si myslím, že vlastně v tom Samizdatu my jsme ještě byli ta generace, která byla na těch základních školách taková jako sovětizovaná. My jsme ještě, já jsem se 11 let učil rusky, ten Sovětský svaz prostě se na nás jako tlačil. A já si myslím, že my v tom Samizdatu, a vidím tady Elišku, s kterou jsme roznášeli letáky a tohle, že vlastně my jsme byli, aniž bychom si to nějak říkali v těch hospodách, byli takový pokračování toho národního obrození. Kdo vlastně dělal tu svobodnou žurnalistiku, nezávislou, tak vlastně bojoval, teďka opravdu budu patetický, za ten národ a za ten jazyk. Jo, a fakt jsme si tohle, když jsme s Lamperem někde tiskli na blány ty letáky, tak jsme si to neříkali, jako ty vole, my bojujeme za jazyk, jsme bojovníci. Ne, ale vlastně nějak tímhletím člověk byl nešený. A proto si taky myslím, že mi to přišlo hrozně závažný a důležitý. A pak ještě k to schodím tím, že myslím na různý autory, který jsem v životě měl rád a čtu český autory, ať je to Poláček, ať je to, to byl výtvarník Gellner, ať je to samozřejmě Čapek, jo, nebo Karel Schulz, můj děda, Ferdinand Schulz, můj praděda. Ta tradice novinářů, spisovatelů v Čechách je obrovská. Ale já si fakt myslím, že jednak vyvírá z toho boje za národ, z toho obrození, a pak taky, že ten literát se prostě svýma románama neuživí.